Ne, pistoli ne, amigo. A ti nepomůže. Jsme 3. Hej, amigo, víš, že ten tvůj fešácký obličej má cenu $2000? Jo. Ale nevypadáš jako někdo, kdo by je měl schrábnout. Pár kroků dozadu. Děkuju. Jakou cenu máš teď? Chceš cenu? $2000. Správně. $2000. Jo, $2000. Tvůj, chichota puta de pario! Za to zaplatíš! Zhebneš na choleru a mor! Odříždi mě, ty hajzle hnusnej! Sundej mě! Okamžitě mě sundej! Sundej! Tvoje máma skončí v laciným bordelu! Odříždi mě! Ještě se můžeš zachránit. Pust mě a odpustím ti. Pust mě! Nemysle, krev mi vře v hlavě. Blonďáku, žízeň a akva. Voda. Hade sliskej, nezáde! Pust mě! No, na svázanýho si troufáš! Vrať se! Rozdáme si to! Hajzle! No, kde je zase tohle? Jeden lup zmizí a druhý se objeví. Vypadněte! Nech toho! Já jsem poctivý farmář, za nic nemůžu! Tak poctivý farmář. Poznáváš tohle chlápka? Já? Jo, to seš ty. Kdo to říká? Ani číst neumíte. Strolujte to. Mám nápad, kam si to můžete strčit. Do háje se všema šerifama a jejich pomocníkama. Jo, se všema. Koukejte, dávám už špinavý prachy. Jináš. Prodal jsi mě, ale ty prachy si neužiješ. Jestli je nějaká spravedlnost, připadnou hrobníkům do posledního centu. Víš, co seš? Chceš vědět, co seš, či seš syn? Nechceš? Tak já jo, každý to chce. Seš syn 1000 otců a všichni jsou stejný lupy, jako seš ty. A tvá máma, ty syťáku! Tvá máma, lepší o ní nemluvit. Já nikomu neubližuju. Stíhán ve 14 okresech našeho státu. Obžalovaný spáchal tyto zločiny. Vraždu, ozbrojenou loupež na občany,